zrovna vaše vedejka, dneska jsme tady společně s Botmanem, Cukim a Davelem, ahoj kluci. No a dneska si jdeme zahrát hru, která se jmenuje Přistávání na terči, nevím jak se jmenuje. Šipky, řekni, šipky. No šipky, no dobře, šipky s autama. Prostě tady si jedeme takhle tady tu rampu, tam na Macebangu máme terč, na který se bude pokusit přistát, ty vole Cuky. To hlavně trefit. A? Máte tam body samozřejmě a ty se budou přičítat každému. A můžeš schazovat v ostatní mory, jo? Nezapomínej. Já jsem ho dostrkal na pětku! Já jsem ho dostrkal na pětku! Ale dobrý, my máme 7, oni 8. To je v pohodě. To je dobrý, to je ještě dobrý, to se ještě... No a o tomhle to je celá dnešní hra. Kdybyste chtěli, tak 10 000 lajků pro další hru a třeba sem pozvou víc lidí, aby to bylo víc zábavnější. Tak jo, pánové, jdeme na to. Já jsem s Cukim. A Davel je s Boťou. No ho chudává. Ty vole, Cuky vole. To je, ty mě tady chceš zničit nebo jak vole? Kupte si můj meč, dole odkaz popisku jako první. Go merch, nikde jinde můj merch neseženete a my jdeme na to. Mori, jak si nalítává z boku, dobře Mori, to je dobrý, ale víc, ty víc? Můžeš vystrkávat, jo. To oni určitě neznají takovýhle taktiky. Ale ten se tam rošvihal. Ale posunu těž trošku. No to vůbec nejde. Ty vole, dobře. 8 oni 7. No, jsme vyrovnaný. A jsme vyrovnaný. A jsme vyrovnaný. No. Tohle je piči souboj. Pojďme chlapci. Full speed. Jedu hned za Morískem, pojď Mori, teď první. Otevřeme padáček. A už zase ze strany Mori taktika, dobře. Takticky zkouším. Ty mu ta taktika moc nevyšla, ale dobře. Ale oni jedou teď kluci pozdějc, ale já dám přímo pětku, sleduj. Pojď, jsi fakt koko. Ne! Mori, zůstaň na tý... Dobře, 4, dobrý. No, on se vyřadil jako by sám. No, ale dobrý, jo. Kámo, dobrý. Hele, 21 ku 19. Kámo, to je hrozný souboj tohle. To je hrozný jako souboj. O dva body ty vole, otvere, jakoby. Teď jsi to pokazil Davelovi. To jsi udělal dobře, Bouty. Ty jsi mu to pokazil, viď? Jo, udělal to dobře. To je po dlouhý době, co někdo něco kazí prostě Davelovi, že jo? Kámo, hra jsem myslel face to face, mi kazíte vždycky všechno. Hlavně ne, to kazí sám hlavně, převážně. Ne! Davele, yes. Ty prase! Yes! To si děláš prdel! Poťo? Dobrý, máme víc pohodně. Kámo, poťo, ne, sedm, ty kokos! Ty kráso! Jde pětku, když se pozdějš. Kámo, my jsme se tam srazili s Davelem a odrazili jsme se z té pětky oba. Ale Mori, já budu jezdit jako první, takovej ten, co se snaží trefit to číslo a ty seš ten, co je vyhazuje, jo? Jo, tebe tam bude souboj, Cuky. Pozor, Cuky. Neschodím. Ty vole, hele, jedna. Na pětce, já jsem na pětce, Mori. Kurva, já držím, to tak pojď, Mori, jenom přistaň, kámo. Nice. Dobrý, já jsem nechtěl schodit, ale pak jsem si říkal, že by bylo lepší, kdyby jsme měli víc bodů. Easy! První round jsme vyhráli my. Nice, ukáž, já jsem ukořistil 19 bodů a Cuky 17, za což Botman 13, a si chtěl potěšit Davila s tím číslem, jo, a Davil 16. Výborně, kámo, to jsou dobrý hry, ale. Cuky, jsme tady znova. Jdu na ně, kámo, jdu na ně, to bude jít. Jo. Já zase, dobře. Ale můžu ti pomoct je schodit, jo, anebo zase spadnu na pětku, prostě, vyber si, jo. No ale, to je jakoby zkus cokoliv. Jo, tak já zkusím to cokoliv. Tak, Mori tam zapínal cheaty, já jsem ho slyšel. Já jsem taky, taky. Ale nějak to nevyšlo. No, ono musí já držet Včko, no, aby si jel. Kama, tam nedoplachtím, podle mě. Tak ty mi to troll, co zvládneš? A dobrý, pojď. Ty vole, Cuky. Skoro na pětce, stačí, když do mě ťukneš a já... Ne, Davel vyřadí mě, ty vole, prase. Nice! Je Mori! Ale ne! Pět, ale! Kámo, co se fel? My jsme si to udělali, společně! Ty krásno! Máme stejně, Tak tohle bylo fakt pěkný. To byl jaký refrak. Tak pojď, Davele, kámo, ty chytneš, že do rýpáku. Vole, kde mám Moriho? Letím. Ty vole, odkud, ale? Ty jsi šel do Kauflandu, když ho... dobrý, Davela misnu, musím ho misnout. Dá, potmen, ty vole. Jsem posral. Skoro na 500, ty vole. Teď je to mezi tebou a ty vole, Boťa jede po mně, bacha. Ty vole, Boťa na 500. Mě vyhodí šurák.
No, drž do mě a schodíme. Ne, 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 Mori to dělá dobře. No! Zkušeně! Devě! To je ono. Do prdele, ty vole, to je hra! Kámo, to jsou šípky, ty vole, jak vínko. Tři body pozadu, no. Čum, čum, čum. Ho. Aha. A wop. Takhle to... Navale, kde jsi? Navale! Letím, letím. Letíš, jo? Voďo, co ty? Kde jsi? Letím, letím. Ty vole, Mori má docela žhavý taktiky. Já, Davil, ten dělá. Už tam padá, to je v pohodě. Já jsem to dojebal. Oh! Oh! Hele, Davil, já ho švihnu, já ho švihnu. Pojď! Tak ne, já chci pět. Ty vole, ty se švihnul teda jako. Jsem přímo na pětce, kámo. To chceš, ty ho vyřaď. No, nemusíš, v pohodě, nepotřebujeme ho vědět. Ty vole, posral jsem to. Ne, ale dobrý. 9-4, ty vole, dobrý. Boťa prodává zápasy. Já to prostě švihnu rovnou, vole, protože my máme náskok jak debil, jako kluci. My máme fakt obrovský náskok. Můžeme si dovolit, víc, zariskovat. Můžeme si zariskovat, no. Projdej tam jenom, ty vole, 3 raundy, vole, to bude, ty p... Vole, co budeme nešovat, teď se můžeme schodit, ty magore. Můžem? No jasně. Kofa. Nedělej. No, počo, teď musel fakt klačnout, máme jako 2 pokus na to. No tak dělej. Já to trounu. Dobrý. Píči, jsem to trounul. Ty vole. Hrozně jsem to trounul. Dává to taky troune. Hele, vlastně ještě přetočí, ale. Ale má trojku, čistku. Má trojku, hele. A já mám pětku! Díky, Boďo! Je to! No 2 body za tohle. Kámo, já už jsem zjistil, jak Mori, ty když vypneš padák a spadneš na střechu, že jo, tak přistaneš přesně na tom místě, kam si spadnul. No, viděl jsi teď udavila, veď? No právě. No, jasně, mě to je jasně, že se bys budou na moji taktiku a pak ji začal používat, tak to je super. Kámo, ale ty jsi spadl nikam, chápeš? Já spadl na čtyřku. Já dneska si schodit Mori. Já měl čtyřku. Tyve, nedělej to, ty Magore. Tyve, jezdí úplně. To jo, no, jsou to sraby. Čau, doslova to dělal Mori, co hru. Ty pičo, už zase, já prodávám Mori. No ten tě... Jaj! No, nice. Tejto jsme prodali, tejto kolo. To nevím, ty jsi ho prodal! Ne, já ho prodávám furt. Dobrý, to je přijde, vole. Já mám taky 3. Ty 8-5, no. Furt jsme v klidu, ale winner! No, už jsme vyhráli, joši. Kamo, to je tak jednoduchá hra. Vy jste... Někoho jiného než Batmana, Batman je govno. Prostě jedno máš víc čas než rozumu, co tam jaktáš. 50. level už jsem, tyhle půlka odstovky. Takhle si tě natočím, ty Magore. Nebo nevím, co to bylo. Dáme tu druhou mapu, dal bych, dal bych. Dáme tu druhou mapu, ty ale 10 000 jsme dostali, jako... Tak teď to je ještě, ochu, tak to bude větší prdel, no. No tak tohle, ne, tohle bude větší vyhazování, hochu. Tady budeme mít nervy, no tady budete mít nervy, no, tady už je to trošku víc o taktizování. Trošku víc o tom, kdo má pod čepicí, že jo? Teď zkusím tu tvoji taktiku, Mori. Jsme já spolu, BTV, jo? Ty vole... Musím jinou taktiku. Oha, radši jedu. Kaž, ty vole, vevnitř to vypadá hezky, to rádio, jak tam je? Jo, on tam, já tam slyším takový to... Pak jste, pánové, oba dva delayed. Kámo, mě to furt neuznalo, že letím. Až vyskočíš. Já už jsem vyskočil, já už plachtím. Haló! Ty vole... Kurva... Ale já jsem plachtil! Boťo, dřív to vypni, fakt. Ty vole, promiň, Mori, první zápas ty... jsem to. Ty vole, vypustil. Nice. První zápas jsem vypustil, ale proč děláš taktiku mojí, když ji neumíš, ty tupče? No, to jsem zjistil, že ji neumím, omlouvám se. Už to nebudu opakovat. A co jsi jako udělal, ty jsi tady vyskočil odsaď? Jo, No to musí, ty musíš být za tou rampou, jakoby, víš, za tady to. Právě, to mi došlo, no. Já ti to ukážu, jak se to dělá, jo, správně. Hop, hupneš, jo? A letíš, jo? Hupneš. Boťo, co mi uděláš, když jsem třeba v půlce vypnul plyn a teď to nedoletím? Jako co bych dělal, bot? Tak. To bude tak close. Ale aspoň nebouchneš jak já, vole. No to nevím. Takže teď do mě musíš ťuknout, abych byl na pětce. Ne, já tě můžu obět. No nemůžeš, tam tě boje. Že tebe ťuknu já, vole. Mori. Pěkně, Morčo. Myslím, že Mori je tady taková safe zóna. Moment, to neplatí. Neplatí koho? Kamo, to co se stalo? Já se nevěděl, že tady jako nějaká area, kde kam nemůžu. Kam jsi letěl, tam vole. Vidíš, když skočíš, tak tam vidíš takovou žlupu. A jo, vidíš, ty jo, ty vole, já jsem se vůbec nekoukal celou mapu. Tak to jo, tak to jsem posral, no. A tam ještě napsali, že musíš skočit do play ty areny. Into the play arena, a jo. A je. Já jsem si nevšim celou dobu. Jo, no. No tady, teď se tady spomlá, no. HALO! Kam já jsem... Znova.
Kámen pak hraje solo, ty vole, dneska. Ach jo, do píči cuky, sorry, ty vole, já... Pojde. Já jsem myslel, že tam je, že tam neletím do toho. Co? Ty vole, jsem málem schodil i toho Davila. Jo, schodil. Boutý, ty vole, dobře, prosím. Ty cuky. Boutý. Do píče, vole. Botman ale jezdí pomalu, on jede jen na čuráka, no. Kam a co děláš do burty? Ty tam ho plachtíš týden, abys tam byl poslední. No a? Nechází ti to. No a? Já ne, já mu to moc, já jsem dělal stejnou taktiku. Neděláš, ty jsi na čuráka. Botman jezdí na čuráka, napiš do komentářů. Jo, a ty lítáš, vole. Botman, ne, Botman je čurák, no prostě, vole. To je žádná novinka. Už se na to dám pozor. Tak, výborně, kouká na mapu, vole. Dobrý, jsem Blintraje. Halo, ty nic neudělalo? Halo, ne. Ty vole, dobrý. Aspoň, že tady stojím. To nic neudělalo, kámo, taková prda jak debil, ono to nic neudělá prostě. Prda jak debil. Round winner. Ty vole, oni to vyhráli. Ty vole, oni, ale jako zaslouženě. No, ještě to, já jsem tam dvakrát vybouchnul. Bohužel, no tak tohle je jasné, tohle jsme jenom vyzkoušeli. Vyzkoušeli, přesně. Tohle jsme zkušební, podle pravidel té hry, tak bohužel neuznáváme bot. Jakých pravidel? Tady žádný pravidel předtím nebylo. Davele, prosím tě, přestaň brečet. Davelovi ubíráme minus jeden bod, takže Davele, máš minusový bod jeden. Za po každý, ale každý kolo se ti bude odebírat ten bod. Takže když dáš pět, tak máš brečet, čtyři. No, to je kvůli tomu, že brečí, Davele. Přesně. Takže mu nebude mít žádný body. Kámo, Mori stanovil pravidel. A další minusový bod. Pojďte rovnou, ať je to větší zábava, jako jezdíte rovnou. Ej, dáme pravidlo, že musíme výjíždět hned. Jo, vy bude výjíždět hned, normálně držte vždycky večko. Tak ale nedělejte finty, že jo? Nebudeme dělat finty, že můžeš dělat finty, ale... Ale jako vole to, že skákčíš z toho, že jo? Nebudeme dělat. My jedeme hned. My můžeme taktivovat. No jaký. Uhnul jsem si. Já jsem viděl, no. Měl jsem strach. Tady to je nebezpečný. Není, já vím jak na to. Víš jak na to? OK. Kurva! Jak je double! Yes! Ty kurva! No, ty vole, dobrá práce, Mori. Co říkáš, suky? Co říkáš? Taky jsem si chtěl kopnout, ale ty jsi byl prostě rychlejší. Já jsem legenda! Teď mám u nich respekt, oni se teď bojí. To nevím, kdo tamhle pustil ten barák, ty vole. Já, vole, a víš, jak to vyšlo? No, nevím. Jsi kretem, Botmane. Ne. Se mezi nima, vem toho Botmana. Tak... Ale ne mě! jo, pojď spadni. Ty piču. Pičo, já jsem chtěl srazit... Ty co děláš? Já jsem chtěl srazit Davila a tebe posunout. Ale kamo, jak je můžeš posunovat? No když do tebe strčím. Ty jsi... Kamo, teď si pokazil můj první play, ty vole. Máme srovnáno, to nevadí, Mori, to nevadí. Chci vidět od tebe taky nějaký play dobrý, vole. Dobře, možná moc brzo. Dobře, jdu na to. Přijde mi, že ten Dava taktizuje. Mně přijde, že Cuky docela taktizuje, protože nevím, co ty dělá, vole. Sleduj, jo. Taktizuje proti tobě, podle mě. No. Dobrý, jsme na pětce s Boťou. Vystrč Boťu a je to v pohodě. Dobrý. Ne! Dobrý. Easy, Boťo, easy. Minul jsem od Cuky, promiň, posral jsem to. Nevadí, posral jsem to, promiň, Mike. Už to neudělám. No, Boťo. Kámo, ale pětka dobrá, ty vole, pětka dobrá. Pětka sedla, ty vole. Vedem o tři body, takže pohra. Kámo, stačí vystrčit Davela. Jednoho, Davela stačí, no. Davela. Proč Davela? Já jdu znova, jo, šipky. Jo, vemte Davela, Davela, uni. Dobrý, jsem na pětce. Pětka dobrá. Tady všichni. Ne! Ty vole, mě to uznalo čtyřku do píče. Ty vole, okay. Jak to škoda. No vypadalo to spíš tyhle, že Botman tam má, nebo tyhle trojku, vole. Poslední Boťo, musíme to vyhrát, jinak jsme ty vole, pojď. Stačí jednoho schodit, Cuky, yes, stačí jednoho schodit. Ale nespadnout hlavně přitom, ty vole, nespadnout. To je důležité. Jako já jsem schodil předtím, vole, tak teď musíš ty. Ty vole, double kill myslíš, jo, že dám? No, mohl bys. Jenomže já jedu moc brzo, Mori, já už jedu rovnou na terč zase, ty vole, chápeš? Tak Mori, ty musíš schazovat, no. Ale nemyslím si, na to jsme prostě moc dobrý. Ty vole, Davele, ty nice. Kurvo. Ne! Nice. Ne. Jo! Ne, ty vole! Já se tě nedotk! Ani jsem se tě nedotk! Kam ani držel na dobrý slovo, ty jak si slyšel, že Davele ještě kousek do mě, vole. Jo, ty vole, ale proč, Cuky, přistáváš jako první?
Kámo, já jsem na pudy. Každý ví, že kdo přistane první, tak je v píči. No je to jedna jedna na hry, no, tak prostě. Ty vole, no není ještě není. Na tři vítězný, ale vidíš tady někde kacenu. Kámo, tak vidíš tady snad někde kacenu, že by se už oslavovalo, nebo co? No, nevím. Cugi, ty přistane hrát na body, začni je schazovat, jo? Dobře, promiň. Já si myslím, že máme dobrou taktiku, Bočo, já bych tak pokračoval, prostě být lepší než oni, to je jednoduchý. Tak a jedem, a je to tady znova. A je to tu, teď se pozná, kdo je tu král. Každý správný davel ví, že mám péro kovový. Tohle bude bomba, davel, bacha. Tak ty seš debil, tak ty seš fakt debil. Tak ukáž Cuky, co vytvoříš. To? Dobrý, už jsem se lekl, kámo, že by to fakt dál. Já jsem je chtěl schodit z té strany a ty jsi tam najel, takže já jsem nemohl, že jo? Ty vole, sorče, já jsem to totiž věděl, že to chceš udělat! Ty vole, musíš, kámo, musíme mít týmovou Díky mně máš pět! To je pravda, dobrá práce, Mori, výborná, promiň, omlouvám se, ano. Moje chyba, pardon, čefe. Čefe, co mám dělat, vole? Pozdě, Boťo, tohle se mi líbí. Ne, to je v pohodě. Jo, vypadá to dobře. Vlastně tam budu brzo. No, on stojí fakt jako ve prostřed, piči. On mi je šoupnul! Kámo, já nevím proč, ale je to hrozně těžký. Mori, je to hrozně těžký, jo? Kámo! Čum, poslouchej, jak jsem to měl asi Já jsem Cuky a babole pindík, vole. Kámo, přesně tohle si udělal ty, že jak jsem to měl asi vědět, že to chceš takhle hrát. Já jsem Cuky a mě našli v baby boxu. Ty jsi fakt píča. Dej se line up za mě, protože když nás trčí, tak je za bude pětka. To jsem přejel. Ty jsi kukot. Do píče, Dobrý. Dobrý! Halo! Někdo se to nedolítnul! Cuky, co jsi tam proved, prosím tě, by vysvětli? Dohrál jsem Botmana. Nem by skočil na střechu a prostě... Skočil na vel. No, já jsem skočil na velovi na střechu, vole, tak ty skontumače jako vyhráli, jenom říkám. Výborně, Cuky, výborně, no, děkujeme. Ale jak si říkáš, že bot za každou hru, tak to nemůžete, jako pár klidu. Ne bot, ty vole, že vítězný round, ty debile. Je takhle, to ne. No to jo, když máte rulu. Cuky, pozor na tu areu, pozor na tu areu. Neboj, hlídám si. Pozor na tu areu, pozor. Yes. Ne! Kamu, jak to jsi nás nedojel? Ty vole, děkujeme, Mori! Děkujeme, že jsi to prohrál, vole! Počkej, Cuky, ticho, počkej. Děkujem! Mě se řekla webka, Cuky, čekej. No nic, je to jedna, ty vole, na mapy! Já děkuji, dámy a pánové, že jste se koukali na tady tu hru. Děkuji mnohokrát. Mějte se krásně, všechno podstatné máte dole v popisku jako můj merch. Budu moc rád, že se ho koupíte jako první odkaz na Go Merchi. Máte tam ještě Twitch, můj Instagram, budu moc rád, že mi tam dáte followy a kluky máte v titlu až na Cukyho, protože je to užvená děvka. Mějte se krásně, ahoj! Ahoj. Ahoj.